Takže nazdar lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Hr3cz a dneska jsme tady u hry The Lord of the Rings Conquest a já to myslím, že už pátý díl. Včera nebo předevčírem jsem vydával, ale nevím, jestli to ještě YouTube povolil, stala se tam nějaká chyba a zjistil jsem, že to video se špatně nahrálo, protože jsem zkoušel mikrofon a zapomněl jsem si ho nastavit, co jsem měl. Já jsem měl jinak nastavení na hry a jinak nastavení na natáčení a na to natáčení je to horší, takže se za to velice omlouvám. A dneska se vrhneme na Minas Morgul, což bude předposlední mise a pak na Černou bránu za dobro. Takže uvidíme vlastně, jak to všechno dopadne. Tak jo, jdeme na to, Minas Morgul. In ages past, the Dark Lord seized Minas Morgul and corrupted it with vile sorcery. It became the Witch King's foul domain, illuminated still by pale forces. Both Orcs and Sauron's magic guard this fortress, sapping the strength of all who venture near. And hovering above, Ringwraith still guard this city well. Through siegecraft and strength of arms, the men of the West must shatter the gates of this citadel. Tak jo, jdeme na to. Destrukce Minas Morgul. To jak je to úplně epic, ne? Jak je to zelený, jak z toho filmu. A z jedné hry ještě, co jsem hrál. Tak, co si vybereme? Bereme si kouzelníka samozřejmě. Ten je nejlepší na to dobývání. Tak jo, jdeme na to. Ne. Ježiš, to je kapitán. Dělej, zdrej. Musíme toho kapitána zabít. Toto beranidlo tady. To je ono, kapitány dole. Musíme to obsadit. Ne. To je ono. Tak, teď rychle toho válčníka. A rychle to tady obsadit. Tak, teď jdeme zničit tady ty barikády. Vždycky je takhle zapálíme. Tak slítl dolů. To je pěkný. To je jich moc, ale... To nějak to zabugovaný. Tak a je to, jdeme dovnitř. Ne, mě zabili. Jo, ale můžeme... Aragorna! Máme Aragorna. No, aha. Okay. Jo, to na Aragorn.
Třeba bych docela vyhýloval. Heal, pěte. Prosím, heal! Tak. Tak tamhle musíme obsadit. To zabijáci. No ty hlavně pozor. Tak obsadit. A mě nese dolů. To je ono. Tak, obsadili jsme to. Tady páku, jo? To kapitán. Tak pojď. No mě spadni dolů. To je těch zabijáků, ne? Rychle to otevřu. Třeba kdyby tady ještě někde byl. To otevřu. Pojď Aragorne, ty mi nesmíš umřít hlavně. No jo, jdeme osvobodit, tak já je rychle osvobodím, že se nám budou hodit. Jdeme, rychle, to projdeme. Jo, Aragorne. Tyhle to nepomáhá vůbec ta otočka. No jo. Jasně. Tři zdroje síly. Bych potřeboval docela heal jako. Ty Nazgul! Díky za heal. Tak zabijeme Nazgula. To s Aragorn si umí poradit s Nazgulama. To už známe v filmu. Jak zařvala, hned zase slítl. A Nazgul byl poražen. Zabijeme všechny. Nebo my se fotbalu asi to ne. No jo.
Ty vole, těch trollů. Zabijeme trola. Tady taky zabijeme trola. A ulehčíme našim práci, tak. To je ono. Nazgul! Jak vůbec neví, která bije, chudák. Jo, Witchkinga se vám zabil, to zabila Eowyn, no. Já jdu zabít rychle tutu. A další nazvu. Tak pojď. Tady skáke jako, brácho. Jo, ale máš tady trošku pomocníky. A už jsi jak mrtvej. Jo, tady další nazvu. Dva proti jednomu. Tak, další nás byl mrtvej. No to! To pro, ono mu to prolítlo hlavou úplně. Třeba bych heal jako, neřík, nekecám vám. Pojď. Dělej brácho heal. Brácho, brácho heal. Brácho. Tak. No, tak zabijem to. Tohle opičáka. No, před duchama asi nic nepomůže. Tak, tady další nazvů. Já vím, že mám zničit ty, ale já si to chci trošku užít zabíjení těch nazvů. Kolik jste jich už vůbec zabili? Už zabili dost, že jo? A Aragorn to zvládne všechno tady. Jo, ale už mi docela dávají bomby, jako. Jo, jich je moc. Trošku tady provětráme větry. Dívej, kolik jich nás guluje. Už je poslední, ne, tady to. Jsem jich zabil hodně. Zabijeme všechny na zvůli. Tak. Konečně. Tak, jdeme to zabít. Teda zničit, ne zabít. Tak, jeden je zničený. Pardon, já jsem si to nemohl nechat odpustit. Ježišmarja. Ale všichni Nazgulové už jsou mrtví. Ne, tady ještě jeden Nazgul. Tak, dej mi životy. Já se snažím zničit. No, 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 nikdo mě nebude schazovat. Je to trošku další souboj, já vím, ale jsem chtěl zabít všechny ty nazgůly. Jo, jak mě úplně setřel. Jo,
No tak. Tohle může být klidně nekonečný boj. Ne! To už jsem myslel, že jsem spadl dolů úplně. Jo, to je souboj, ale. Tady pomůžem. Tak to si děláš srandu. Ne, nepadej. To ze zádu, hajzlík. Mě chtěl zabít. Chraňte mě. Kdyby jsme vyhráli. Vyhráli jsme. Aragorn nám přežil. Aragorn je OP s těma duchama jako. To i když se bráníš, tak prostě tím to projde, že jo. Tak je to. Okay. Brave warriors drove many Gwelder so long as Sauron still lived, so our ordeal is not yet concluded. For to defeat Sauron utterly, the ring bearer must first destroy the one ring in the fires of Mount Doom. Ano, ano, to nás čeká teď. Černá brána Mordoru. A small brave army stands at last within the jaws of Sauron's trap. But the courage of men will not fail, and their hope will not fail. For they hold that their sacrifice at the Black Gate of Mordor shall gain time for Frodo to at last destroy the One Ring. And in this final hour, the captains of the West must continue to fight for their freedom while their breath still remains. Jdem na to! Jdem to vyhrát! Útok na Černou bránu! Konečně finální za dobro. Samozřejmě budu natáčet i za zlo, ale to teď je jedno. Tak co si dáme? Jo, my jsme moc nehráli za Legolase, já bych chtěl docela zkusit Legolase. Protože za Legolase jsme moc nehráli a můžeme jako měnit. Takže první dáme Legolase, pak třeba bych dal Aragorna, nebo to uvidíme. Tam vidíte, že tady všude bojují okolo nás. Tak z Legolasem jsem docela easy jako. Trollové, jo. Divo! Ne, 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 ne!
Tak a je to. A jdeme. Tak, tady jsme to ubránili, takže místo Legolase si vezmeme ty Gimliho a vezmeme to po pořadě. Tam to obsadit. Obsadíme tady to a se vystřídáme toho hrdinu. Gimli. Tak jo, výměna hrdiny zase. Dáme Gandalfa a jako poslední no. Dobře. Víte, jak zničíme toho kapitána, že ho sejmem. Takhle. A hoř! Hoř! Pořádně. Ty hajzlíku. You shall not pass! Asi by bylo teda jednodušší ho zabít. No jo, já už na tom pracuju. To bunčí dlouho. Dál moje půjdu zabít ho nahoru. To je mnohem jednodušší. No! On je stejně jak dole. Je to dobrý. O, tak já lezu nahoru. Takhle to nebylo aspoň na dlouho. Poslední samozřejmě bude Aragorn. Ne! Já spadu úplně dolů, já jsem Jantar. Tak já vám tady trošku pomůžu. Pane bože, já jsem Jantar, proč jsem to máčko to več? Fko teda. Dneska to byl jako i delší díl. A to je docela těžký na ovládání, on mě teď skopne zase dolů. A skopl jeho! Ha! Tak pojď. Chceš spajtit? Nemám s tím problém, dejte si tady společnou lázeň. Tak, teď skopnem tohle. Tyjo, že bychom to zvládli za Froda? Tak, tebe jsem schodil. Tady máš pomocníčka. Easy. One captain, jo? OK.
vedle. Už ta Sauronova. Oh yeah, Aragorne, je čas jako ve filmu, abys mu sekl hlavu. Vyhýlujem. A je to tady. Aragorne na to, jde mu znova useknout hlavu. Tak pojď. To co to máš za spely? What the f? Co s tou holí jak máchá, ne? Tady máš sílu duchu, ty. Co mi healovat? Tady zabiju ty poskoky, ať mám trošku života. Tak a dost. Ty jdeš. Bez dolů, tam v násilním vrohu. Ne, on furt používá ten spell nějaký, já nevím, co to, on se healuje. Můžeš. Co? To budeme jako skákat po barákách, to jak supermani, ty vás se k tomu nedostanu. Slez dolů. Bojuji jako chlap a ne jako žena. Tam za tebou nemůžu. Já tady nechci dělat parkour, ty vole. Co to máš za spely? A dost, tyba, co to je za boss fight? A zase na té střeše! Tak já už jsem tady taky, kde seš? No, konečně, tyba. Tak ve filmu bylo jednodušší. Dobře, vyhýlujte mě. Tady nevím, jestli zrovna Aragorn bude dobrý. Tady jsem, asi si pamatuju, že jsem tady vždycky měl toho. Ale jo, bude to. Potřeboval bych posily, ty vole, ale... Těch je moc tady. Okay. A to už uděláme s Aragornem tohle. Trolové. Oh! Ne! Oni mě zabijou, ne. Tyhle, to bylo jak ve filmu, troll šel proti Aragornovi a skoro ho zabil. Rychle heal! Dělej, healni mě! Ty nube! A zabiju to. Co to bylo? Kam až odjel?
trošku zredukujeme stavy. Má navrch, no. Musím trošku zabít pár trolů, hop. Tak. To je ono, tady dalšího. Protože jsou to katapulty, jo. Další troll. Hop. Ana prohrá. Já mám své vojáky. Pojď, tyhle, další troll. Aragorn dneska skáče po těch trolech. Ne, že mě chytne. Takhle. No, jdu na to. To tich je. Ubránili jsme to. Tyhle, tich je. Vyhráli jsme to. Je to tady, dámy a pánové. Frodo, pojď. Jaký bordel. There was no hope of survival in that final hour for any who stood upon the battlefield. Yet they did not despair. Although their enemies drew near and their arms grew weary, no man held fear. But fate decreed our world was not destined to end in the hell. Tak jo. Tak jsme to vyhráli. A příště si dáme vzestup Saurona. A to si necháme na příště. Takže doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, popřípadě odběr. A zatím ahoj.